Krásný sluneční den. Já vás vítám dneska při nové relaci, nový pokus, jak zvládá stres učitel. Jo? Dneska jsem si pozval kamaráda, kolegu Josefa Primka a ten nám povypráví něco o své sportovní minulosti, o dnešní době a jak to třeba zvládá on. Tak Pepo, poprosím tě, pověs nám něco o tvých sportovních začátkách, o tom, jak jsi ty vůbec začal se sportem. No tak já jsem se sportem začal v raném dětství, začal jsem hrát volejbal. Hrál jsem volejbal v podstatě 3 roky a kolem 14. roku jsem se našel nějak v atletice, kde jsem začínal vrhem koulí, ale zkusil jsem si i jiné disciplíny a postupně vlastně od sprintu jsem se dostal i k nějakým delším tratím a u těch jsem se nějakým způsobem našel, tam jsem našel zalíbení. Promiň, k delším tratím, co to znamená pro představu, pro kluky, co třeba nesportují, nemají vůbec představu? Tak nejdřív se běhal samozřejmě 15-stovka, pak 3 kilometry a pak se mi zalíbily samozřejmě přespolní běhy, ty byly výborný, běhal se v přírodě, v lese. A u toho jsem zůstal vlastně celou dobu, to mě vždycky bavilo a do dneška rád takhle běhám. Ale notabene jsem víceméně skončil asi ve 24, jsem přestal jakoby trénovat a běhat. Úplně jsem si myslel, v práce, prostě už jsem to nějak nestíhal, rodina, nestíhal jsem trénovat, no to je časově náročný, jo, běhat a trénovat. Nějaký ten zlom, že třeba si přibral nějaký kilogramy, že jsi nesportoval, to jsi měl takovýhle výdej. Určitě, to vždycky, když člověk vlastně ztratí ten výdej kaloricky, tak prostě vždycky nabere, ale tak to není výmluva, taky samozřejmě hraje roli samozřejmě i ta životospráva, která není taková, jaká by měla být. A přibral jsem a snažím se s tím vlastně do dneška s tím válčím a snažím se to zase vrátit nějak do nějakých mezí. A co vím, tak vlastně my spolu běháme, děláme právě různé disciplíny, jo, co se týká různých druhů sportů, tak představte si, že Pepa zkoušel i box. Tak co bys nám, Pepo, k tomu řekl? No tak. Tvé boxerské začátky. Tak v první řadě bych chtěl říct, že teda moje boxerské začátky jsou, jestli někdo viděl pěsti ve tmě, tak u mě to je vlastně doslova, protože boxu bezbrýlí, takže u mě opravdu to jsou pěsti ve tmě. Ale určitě mě to taky baví, že se člověk vyřádí na tom pytli. Nemám žádný ambice, že bych jako chtěl s někým se poměřovat, ale je to někdy to není od věci se jako vymlátit trošku do pytle a spědit se. Znám to, neboj. A co činky? Šáhl jsi na činky? Na činky jsem si určitě šáhnul jsem si dřívejška na činky, takže na posilovnu mám vždycky kladný vztah k posilovně, to mě baví. Do dneška, ale jak říkáš, běháme spolu a to běhání je mi pořád asi nejmilovanější, to mám opravdu moc rád a jsem rád, že jsem vlastně díky těm našim pokusům o nějaké moje rozhýbání jsem se zase dostal k tomu běhání, takže běháme už i delší tratě zase jako dřív. A co jste viděli v těch školních videích, co jsme cvičili, náš COVID tým, různý cviky, různý sestavy. No a kdybyste chtěli, tak třeba workoutové hřiště v místě bydliště, pane učitele, tak tam ho uvidíte 3x, 4x týdně, švihadlo, guma, jo, a dělá chyby, skáče na švihadle. Víme o tom, že jsi koupil nový švihadlo, Pepo. To je. Kluci, koukejte, on vám řekne, kolik stálo. Tak povídej. No, tak já se tím moc nechlubím, ale udělal jsem si radost ke svým 33. narozeninám. Je to trošku dražší švihadlo teda, stojí 1000 korun, ale je to ano, kvalitní švihadlo. Kantor si v 33 letech udělal radost a koupil si švihadlo skoro za 1000 korun. Skáče samo. To bohužel ještě ne, ale určitě není to jenom švihadlo, je ten běh, jak jsme říkali, tak je výborný. Teďka už se mi povedlo vlastně asi 5x zaběhnout půlmaraton a chtěl bych do těch 40 si zaběhnout určitě maraton a nejenom jednou. Uvidíme, jestli se mi to podaří. I se svým synem. Se svým synem určitě později, až doroste, tak to je takový jako vrchol asi můj. No, co mě třeba strápí v dnešní době, je právě ten stres a ty žáci, že jsou úplně deprimovaní, nezvládají situaci, kolikrát svůj život. A měl bys nějaký doporučení, jak zvládá stres učitel? Začal jsi něco tím sportem, jestli bys doporučil? Já stres zvládám určitě tím, že se vlastně vypnu, prostě při tom běhu vypnu, umím se vypnout, to jsem dělal vždycky, prostě člověk vypne při tom běhu, nepřemýšlí o ničem.
Samozřejmě, když někdo nesportuje nebo není sportovní typ a nemá rád sport, tak může se upnout na něco jiného. Může se upnout na četbu, může se upnout na nějakou uměleckou činnost, malovat, hudbu, může hrát na nějaký nástroj. To všechno je možné. Já jsem dokonce taky jsem hrál na hudební nástroj, takže jsem se upíral i v muzice trošku. To nevím, pochlup se nám a co? No, tak na baskytaru, ale nebylo to zase tak nic zásadního. Byla kapela? Chviličku v Matí, éře mojí byla i kapela. Prozradíš nám název? Ne. Tak, to ti děkuju. Takže si myslíš, že sport je vlastně lékem pro stres? Pro někoho ano, a pro někoho samozřejmě ne. To záleží na povaze a na tom, co má rád ten člověk. Nemůže. Pro každý, nejdá se to říct jako paušálně, že každý má jako pro sebe sport. Musí proto mít ten člověk chuť to dělat. Pak to má smysl. Vím, že samozřejmě k tomu všemu jsi upravil stravu, že prostě strava je 70-80% celého života. Jo, bez tý vlastně si nikam dál neposuneš. Neupravíš stravu, nezlepšíš se ve výsledkách sportovních, nezhubneš, prostě nezesílíš. Jo, to je mohl pravda. Mohl bys říct třeba s klukům nějaký třeba stravovací návyk nebo nějaký moudro pro kluky, pro úplný lajky? Je to tak, to jsi mi pomohl hodně ty. Kalorické tabulky jsem začal používat, počítal si kalorie, ale nějakým způsobem se jakoby neomezuju vyloženě, ale vím už, jako, co si můžu dovolit sníst, co si nemůžu dovolit. Pomáhá mi samozřejmě aplikace v hodinkách, používám Polar a nějakým způsobem se musím trošičku hlídat, protože s přibývajícím věkem už to vnímám, že samozřejmě mám větší sklon k přibírání a o to více musím jakoby hlídat. A snažím se teďka trošku razit jako zdravější životní styl. Nechci říkat úplně zdravý životní styl, protože to úplně taky ještě nedokážu, ale snažím se, aby to bylo zdravější. No a co třeba, co ty a drogy, alkohol, takovýhle? Já jsem zapřísáhlý nekuřák, v tuhle chvíli jsem i abstinent, takže já nejsem závislý v podstatě na něčem. Na sportu. Na sportu, no. No tak, jak bychom třeba náš rozhovor zakončili? Třeba představte si, že jsou ty hodinky Sportester, co máme každý, a tam jsou různý výzvy, sbíráš odznáčky, sbíráš nějaký hodnoty, a teď tam byla výzva uběhni za 3 měsíce 505 kilometrů. Byl to leden, únor, březen. Nám se dnes podařilo výzvu zakončit obou dvou. Já jsem zakončil, řekněme, z nějakých 510 kilometrů za ty 3 měsíce s tím, že jsem se v únoru flákal. Jo? A Pepa zaběh podobný výsledek jako já. Pepo, mohl bys nám říct, no, jaký to bylo číslo? Já jsem pokulhával trošku, ale měl jsem víc tréninkových dávek v tělocvičně než ty, takže 455 kilometrů, ale já jsem v tuhle chvíli naprosto spokojený. Asi na moji postavu v tuhle chvíli těch 455 je asi maximum, co teďka můžu. Takže vidíte, učitel, který není zrovna žádná laňka, uběhne 450 kilometrů. A co vy? S tímto bych se rozloučil, přeji vám krásný den a už připravuju dalšího kolegu, učitele Kantora, nechte se překvapit. Mějte se hezky a ahoj.